Pěkný. Hodně pěkný. Co? Chceš se přidat? Zdravím lidi, já jsem Jacober a vítám vás u dalšího videa. Dneska si řekneme něco o mých top 11 nejoblíbenějších anime. Zároveň tohle video můžete brát jako anime doporučení. Přece jenom všichni z nás jsou teď více doma, tak proč si nespříjemnit den sledováním anime. Všechny tyhle anime, co tady zmíním, tak mám rád úplně stejně, ale kvůli tomuhle videu jsem se rozhodl je seřadit. Na pár anime se nedostalo, velký sory patří Parasite the Maxim, Psycho Pass nebo Hajime no Ippo, Gome Nasai. Jeden z mála isekai, který mi opravdu nevadí. Líbil se mi nápad, že hlavní hrdina Subaru musí splnit nějakou část příběhu, aby dosáhl jakoby save pointu. Než se vůbec dostane k nějakému save pointu, několikrát umře. Taky jsme potkali dvě velice známé postavy. Aspoň teda pro anime komunitu. Rem a Ram. Rem Klavír. Zatím pouze první sezóna. Na druhou sezónu stále čekáme. Ta byla přesunuta díky covidu. Takže díky covide, covid for president, covid 2024. Isekai u mě moc často neuvidíte. Rezero mě zaujal svojí výjimečností a originalitou. Moje první anime. Tahle adaptace z roku 2003 už dneska moc neobstojí. Konec je oproti manze úplně jiný, horší. Tenhle koment vám to poví. Pokud chcete lepší a věrohodnější verzi Fullmetal Alchemist, čekněte Brotherhood. Přece jenom, proč se Brotherhood drží na předních příčkách malu? Brotherhood mám rozkoukanej, momentálně jsem u 6. epizody a přijde mi to vizuálně mnohem lepší a i mě to víc baví. Právě díky téhle sérii anime fanoušci ví, v jaký den je den psů? Pokud jste viděli Hajime no Ippo a líbila se vám hudba ze Samurai Champloo, tak tohle je přesný mix obou věcí. Je to o boxování a příběh se točí okolo postavy jménem Joe, aka Junk Dog. Joe zápasí v underground lize, ale jeho cíl je zápasit profesionálně. Nejedná se o obyčejný box. Boxeři používají takzvaný gear, mechanické vylepšení končetin, které slouží ke zvýšení síly a rychlosti v ringu. Na to, že anime má pouze 13 epizod, tak je to velká pecka. Hudba a estetické záběry jsou něco úžasného. Temný a tragický příběh plný násilí. To je Rainbow Nisharagumono Shichinin. Takže nečekejte moc barev, nečekejte barvy level No Game No Life, to určitě ne. Od úplného začátku až do samotného konce jsem si anime užíval. Taky opening je dost velký nářez a nikdy jsem ho nepřeskočil. Skupina delikventů je poslána do nápravného zařízení. Do jednoho z nejhorších nápravných zařízení, kde potkávají kvítko, které už tam nějakou tu dobu hnije. Ten v této sérii hraje opravdu velkou roli. Slouží jako mentor všem těmto delikventům a učí je všechno možné, jak přežít a veškeré nástroje, které je tady čekají. Překvapivě tam je i pozitivní zpráva a to, jak držet při sobě i v těch nejhorších situacích. Přesně jako sušenky Oreo. Hrozně mě bavilo sledovat příběh všech hlavních hrdinů a vlastně čím vším si prošli a proč se dostali právě do nápravného zařízení. Ani jednou jsem si neoddechl, protože anime jede jednu vlnu tragických momentů za druhou. Ano, tenhle kultovní film jsem nemohl vynechat. Na to, že anime vyšlo v roce 1988, tak animace a celkové zpracování, jak vizuální, tak hudební, je něco neskutečného. Příběh se odehrává v roce 2019 ve městě Neo Tokyo. Už jenom Neo Tokyo je prostě skvělý říct. Násilí gangů a terorismus vůči aktuální vládě stoupá. Právě v gangu The Capsules se setkáváme s dvěma hrdiny tohohle filmu. Kaneda a Tetsuo. The Capsules již dlouhou dobu válčí s jiným gangem. A právě při jedné z těchto bitev má Tetsuo nehodu s někým, kdo má psychické schopnosti. Právě díky tomuto setkání Tetsuo získává své vlastní schopnosti.
Velice kultovní série, obří motocykly, logo kapsle, nebo třeba ta jedna scéna s motorkou. Tento film jsem viděl víc než jednou a patří to mezi moje oblíbené filmy. Jako další tady máme Hunter x Hunter z roku 2011. Ano, vyslovuje se to bez X. Ten, kdo říká Hunter x Hunter, si nezaslouží žít. Hunter x Hunter je první další shonen, který jsem dokoukal a vůbec toho nelituju. To se moc o ostatních shonenech nedá říct. Naruto. Asi to je tím, jak prostě Togashi píše tuhle sérii, to je autor mangy. Protože jak Togashi má všechno vymyšlený, to je jako z jiný planety. Líbí se mi detailnost a promyšlenost všech věcí. Jak postav, kladných či záporných. Nebo třeba to, jak funguje schopnost Nen. Sledujeme Gona a jeho cíl stát se nejlepším hunterem v naději, že najde svého otce. Na cestě potká chladnokrevného zabijáka Killu, Leoria, který vypadá jak businessman, a Kurapiku, který z nějakého důvodu používá Sharingan. Jenom mezi mnou a tebou. Kurapika je nejlépe napsaná postava v celé sérii. Tato série je přesně to, jak by měl vypadat správný shonen. Není to jenom o síle přátelství a o tom, jak získávat nové schopnosti, nebo být silnější a silnější a silnější a silnější. I když tu a tam vyskočí nějaký zajímavý shonen, Black Clover, Hunter x Hunter u mě bude vždycky na předních příčkách. Vesmír, kovbojové a jazz. Ano, prosím, tohle je velice dobrá kombinace. Také je to od jednoho z mých oblíbených režisérů, Shinichiro Watanabe. Strašně mám rád jeho práci. Příběh je o lovcích odměn ve vesmíru. Potkáváme posádku Spikea a Jetta. Ti brouzdají solárním systémem za nějakou tou odměnou. Přece jenom přežívat ve vesmíru je asi dost těžký. Na těchto cestách potkávají plno zajímavých postav a zbytek hlavního obsazení. Musím říct, že Cowboy Bebop byl neskutečný zážitek. Whatever happens, happens. Kdo tvrdí, že všechny klasické anime jsou dobrý, tak to není vůbec pravda. Najdou se i klasický anime, který jsou trash. To ale Trigun není. Trigun je o přestřelkách, lásce, donutech a míru. Ne, jako fakt je to o tomhle, jako já k tomu nevím, co jste jako čekali, že řeknu. Přestřelky, unikátní western svět, dobrý design postav je to, co dělá tohle anime skvělým. Za zmínku stojí i komediální stránka anime, která je víc vtipná než moje videa. Ouch. Vaš je v tomhle anime stvárňován jako mega největší zločinec. Na tohoto v uvozovkách zločince je vypsaná jedna z největších odměn vůbec. Tak velká, že do kapsy strčí i One Piece. Vosh je člověk, který vás okamžitě sejme, když půjdete proti němu. Když někdo řekne lidský tajfun, všichni z nás by si měli představit Voshe, jak na vás míří zbraň. Kam vstoupí, tam se stane něco špatného. Opravdu si myslíte, že tenhle týpek je tak chladnokrevnej? On se právě všem těm rvačkám, přestřelkám a násilí snaží vyhnout. Tady platí přísloví, nesuď knihu podle obalu. O Samurai Champloo už jsem dneska trošku mluvil. Právě v Samurai Champloo mi byl představen nový žánr hudby, lo-fi. Lo-fi hip-hop? Samplovaný hip-hop? Nic? A co tohle? Vám to něco říká? Yes. Tohle je lo-fi. Také jsem objevil jednoho skvělého umělce, Nujabes. RIP. Právě Nujabes pro tuhle sérii zkompozicoval opening, oba dva endingy a pár soundtracků. Právě mix hiphopu a samurajů je další skvělý kombo, o kterém jsem nevěděl, že bude fungovat. Asi prostě Watanabe má na tohle dobrý čuch. Jo, Watanabe pracoval i na téhle sérii. Dost o hudbě a něco k anime. Mugen a Jin jsou dva naprosto odlišní samurajové. Něco jako Ying a Yang. Kteří potkají velice nešikovnou servírku Fu.
Právě díky její nešikovnosti máme hned na úvod epický souboj samurajů. Ale díky tomuhle souboji Mugen a Jin jsou odsouzeni na smrt. Fu je zachrání, ale za to chce od nich jednu laskavost. A to, že jí musí pomoci najít mysteriózního slunečnicového samuraje. Jednoduchý premis, ještě lepší anime. Miluju Great Teacher Onizuka. Většina lidí, co tuhle sérii viděla, se mnou bude na 100% nebo na 90% souhlasit. Anime o životě, jak život žít, proč ho nebrat tolik vážně a o tom, jak si splnit svoje sny. Pokud se momentálně nacházíte někde, kde nevíte, co se životem nebo co dělat, Great Teacher Onizuka vám nesmí uniknout. Lekce života tady probíhají formou komedie, ale dost ze silnou zprávou. Při tomto anime se neučí jenom studenti, ale i vy. Onizuka Kenichi je bývalý vůdce motorkářského gengu. Teď se ale Onizuka zaměřuje na to, jak se stát nejlepším učitelem vůbec. A taky jak vidět nějaký ty hezký středoškolačky. Onizuka chce opravdu školákům něco dát. Nechce, aby zažili to, co zažil on, kdy ho učitelé nazývali odpadem. Dostane na starost tedy jednu z nejhorších tříd ze školy. Onizuka využije znalosti z dob, kdy vedl gang a pomalu přesvědčí celou třídu o tom, že učitelé nejsou zas tak špatní. A na prvním místě máme Fairy Tail. Opravdu tuhle sérii miluji. Teď jako vážně, na prvním místě mám Gintamu. V mých videích o téhle sérii slyšíte skoro furt Gintama. Až je to skoro otravný. Gintama je pro mě ultimátní anime. Dokáže vás neskutečně rozesmát, ale zároveň pořádně rozplakat. Ano, u Gintamy jsem brečel. A brečet u anime je OK, je to normální. Gintama si dělá srandu z různých anime, z anime klišé, ale dělá si srandu i sama ze sebe. To, co dělá Gintamu výjimečnou, jsou postavy. Ať už hlavní, nebo ty vedlejší. A rozdělení příběhových částí na ty humorný a na ty víc vážný. Tento příběh se odehrává v Edo éře, kde zemi také obývají Amanto, mimozemšťani a bytosti z jiných planet. Ty se jednoho dne rozhodli, že udělají invazi na zemi a způsobí válku, kterou vyhráli. Díky nim je zakázáno nosit a užívat meče. Proto je na všechny samuraje pohlíženo s opovržením. Ginto Kisakata je bývalým samurajem a teď vede Yorozu, Odd Jobs, nebo taky jinak řečeno, uděláme jakoukoliv práci za peníze. Trio hlavních postav, Gintoki, Shinpachi a Kagura, jsou pro peníze schopni udělat úplně cokoliv. Právě ty veškeré práce nám dávají velké obsazení postav a plno skvělých příběhů. O Gintamě mohu opravdu mluvit do nekonečna, taky že budu, ale ne v tomhle videu. Někdy v budoucnu tedy vyjde video jenom o Gintamě a proč je Gintama tak skvělé. Takže to byly moje oblíbené anime, neříkám, že to byly ty nejlepší anime a že byste je měli určitě vidět. Existuje spousta jiných skvělých sérií, třeba jsem vám nějakou novou sérii doporučil, co já vím, to je na vás. Nezapomeňte čeknout moje sociální sítě, mám Instagram, Twitter, Facebook a MyAnimeList, kde můžete vidět, jakou mangu čtu nebo který anime sleduju. Nezapomeňte číst mangu a sledovat anime, já jsem Jacober a u dalšího videa zase někdy. Čágo.